Vítám vás u dnešního videa a budeme pokračovat opět testy E88 Pro. Vidíte, jak mobilní ten droník je, ano, a myslím, že i ten obal má nějakou užitnou hodnotu za cenu těch 1700 korun, za který jsem to koupil. Nicméně, udělalo se nám pěkný počasí a je teď potřeba vyzkoušet kvalitu foto a video. Takhle pěkně máte balení v té kabelce, vezmu vysílač, vezmu drona. A teď, já už jsem zkoušel doma fotit a natáčet. A to jenom díky tomu, že jsem se připojil k té aplikaci, kterou mám v telefonu instalovanou pro tu komunikaci s dronem. Udělal jsem foto, udělal jsem video, ale furt mě neleze do hlavy jedna věc. Já tady na tom dronu nevidím vůbec žádnou možnost vložit microSD kartu. Ano, to znamená, že jako jediná možnost, která je ta, že v tom dronu je nějaký menší vnitřní úložiště, který mě zaručí to, že ta fotka a to video, nevím jaké délky, se mě tam uloží. A potom, jak dostanu to video a foto vlastně do toho telefonu. Pravděpodobně ta aplikace na takové úrovni, já jsem zatím moc nestudoval, že bych to měl minimálně bezdrátově stáhnout z toho dronu do úložiště telefonu. Takže ten test bude dneska nejen o tom, jaký je foto a video při dnešním krásným slunečním počasí, ale taky, jestli se mě opět spojí aplikace s dronem, což se mě dřív nedařilo, a pak, jestli vůbec ten záznam dostanu pro vás, abych vám ho potom dal na konec tohoto vlogu, ano. No a další věc je, že fouká už vítr. Není sice nějak moc extrémně silný, ale je. To znamená, že už mě ten dron bude vítr odnášet a já už budu muset zvolit asi rychlejší režim, abych s tím větrem dokázal nějakým způsobem bojovat. Jdu do nastavení Wi-Fi a jdu se připojit na Wi-Fi toho drona, což je v této chvíli připojeno. Takže já když teďka spojím aplikaci nebo zapojím aplikaci RC FPV Pro a jdu do Start, no tak už to zase hlásí, že dron není připojen a není identifikován, což nechápu a což se mě stávalo i při té dřívější, při těch dřívějších pokusech. Jo? Já nevím, v čem je problém, že jednou se mi to spojí a podruhý ne. Je dost možný, že se musím připojovat v tu chvíli, dokud mě ten dron ještě poblikává. Takže teď mě musíte dát trošku větší prostor k tomu, než se mě to podaří obrazově spojit. No, takže zapnu jsem vysílačku, zapnu drona, teď jsem bylo ověřit, že baterka se mě nabídla úplně naplno, super. Takže baterka mě bliká pomalu. Já si myslím, že teď můžu jít do nastavení Wi-Fi. Už vidím Wi-Fi toho dronu, takže se připojuju k té Wi-Fi, jsem připojený a spouštím aplikaci RC FPV Pro a drone not identified. Takže bohužel dneska asi zase nepoletím na obraz, protože teď se mě to nechce spojit. Jediné, co můžu, tak ještě takhle potvrdím tu pozici, ale stále mě ještě dron bliká, jako kdyby neměl energii, což je velmi zajímavý. Takže já počkám ještě chviličku, až se mě úplně spojí. A baterka je úplně nabitá. Je pravda, že jsem mu nabíjel rychlou nabíječkou o výkonu asi 65 W, ale to by snad neměl být takový problém. Já mám teď problém, že s tím dronem ani nemůžu vzlítnout, protože dokud mě bliká jako přerušovaně modrá, tak vím, že nepoletím, jo? Musí to trvale svítit. Takže je tady nějaký problém a nevím v čem. Tak právě jsem přepnul do režimu Honor Magic 5 Pro a ještě vám jednou ukážu ten automatický start a ty letové režimy. Ano, takže tlačítkem tady na vysílačce, zkusím vám to ukázat, ještě takhle zblízky, doufám, že to uvidíme. Tak tady takhle je ta vysílačka
A tady mám tlačítko na start, na přistání, ano. A tady potom mám tlačítko na ty rychlostní režimy, ano. A tady těma potom trimuju. Tímhle tlačítkem dělám flip. Takže pojďme si ukázat ještě jednou ten start. Opakovaně matka moudrosti a hned budu připravený páčkou dávat od sebe, protože prostě teď začal zrovna foukat vítr. Takže start. OK, a zrovna si to pamatuje i ten letový režim. Takže teď to mám ve sportovním režimu a má ten dron co dělat, aby jsem to přetlačil, protože když teďka dám režim ten základní, tak dívejte, jak mě to bere vítr. Tak, teprve v tom jakoby nejsilnějším sportu jsem schopnej s tím dronem doletět k tomu telefonu před vaši kameru. Ale, a to je vítr kolem 15 km za hodinu, v normálním režimu už by to bylo dávno pryč. A tady v tomto mám co dělat, abych ho udržel. A to jsem ještě neletěl do žádné jako výšky. To letám tady u země. Nicméně dobrý, funguje to. A dáme přes přistání jedním tlačítkem. Dobrý, tak to bychom měli. To funguje suprově. To znamená, ano, tlačítko na start a přistání, super. Letový režimy, to je výborný, protože díky tomu poslednímu režimu ten dron získá už nějaký náklon a v tomto větru, který je v nárazu kolem asi 15 za hodinu, musím se podívat na windy, kolik, tak to ještě jakž tak zvládá. Ale v tom normálním už mě to vítr odnášel, ten dron nemá žádný výkon, ano. Takže když teďka ještě udělám v podstatě tu věc, že zkusím v tom letu udělat nějaký akrobatický prvek, tak si myslím, že dron mě vezme vítr někam úplně dozadu. Takže já dám ještě jednou start tím jedným tlačítkem. Sakra, sakra, musím uhnout. No teď mám problém ten dron k sobě dostat. Teďka mě levituje na jednom místě a nechce ke mně letět. Už asi nemá výkon. Takže abych ho neztratil, tak dávám. Takzvané přistání, tak vydržte, jdu si pro něj. Tam někde leží, ještě že ho mám reflexní. Vzal mi ho vítr. A teďka nevím, jestli mě kamera ještě vidí, ale hlavně já teďka nevím přesně, kde by přistál, což je docela problém. A zkouším zároveň i spojení s mikrofonem na tu vzdálenost. Já zkusím nastartovat. No, tak pro jistotu jsem vůbec nenastartoval. No, tak budeme teďka chvilku hledat. A tady je, už ho mám. Jupi, tak úplně to zkresluje, super, našel jsem ho. Tak, složili se ramena, což je super při pádu, ale vůbec se to nepoškodilo. A baterka je mrtvá, dron se vypnul. A vypadá to, že baterka mezi tím umřela. Ne, ona je vysunutá, pozor, mně se aj vysunula baterie při pádu. Tak, to byl velký crash. Takže znova zapínám tohohle prcka a vyzkoušíme si, jestli ještě stále funguje. Neuvěřitelný, normálně funguje, vypadla baterka, složili se první přední ramena, ale já můžu znova letět, takže musím navolit bod. Jedno, dvě, tři. Ještě vám to ukážu jako na kameru. Když měníte tu rychlost nebo ten náklon toho dronu, tak když zmáčete jednou, tak máte základní. Pak je střední náklon a pak je ten nejrychlejší režim. To je absolutní sport, ale i na tom mě už ten dron nebyl schopný se udržet na místě, protože už jak slábne baterka, tak pravděpodobně lineárně s tím slábnou výkony motoru, no a celý to jde úplně do kytek. Takže já nastartuju. A teď už zase letím. Baterka se oživila. A pořád to letí, i po crashi to letí, to je úplně super. Teďka zrovna nefouká vítr. Takže to je úplně paráda, pokračujeme v letu po krátké hledací pauze. Myslel jsem si, že jsem mnohem dál, byl jsem mnohem blíž. Ale už teďka zase cítím, jak začíná foukat vítr a jak dron má co dělat. Ale zkusíme teda ten flip. Flip už to neudělá. Já chci flip.
Jo! A dokonce to udělal flip a spadlo to na zem, už to nemělo výkon. Ten flip se doporučuje dělat ve větší výšce. Ještě bych vám ukázal rád nějakou funkci, ale už to žádnou funkci nemá. Nicméně pořád parádně lítáme a na ten flip je potřeba pustit páčku toho směru řízení úplně do neutrálu. Jo, teď to bylo krásný. Jo, vidíte, že když zrovna nefouká vítr, tak jsou schopný s tím dronem dolevitovat skoro až před kameru toho telefonu. A vidíte, jak dlouho si s tím tady hraju. Což si myslím, že není vůbec špatný. A v tom nejrychlejším režimu je to i v tom mírném větru lítatelný. Takže ve větru máte jednu výhodu. Nemusíte to vůbec trimovat, protože bojujete sami se sebou. Ale pořád ten dron je krásně řiditelný, což je super. Teď začal foukat vítr. No. Ale jo, dobrý. Pořád to mám pod kontrolou a pořád letím na tu stejnou baterku. Časovou míru dneska nemám, neměřím to, ale zdá se mě to nekonečně ten čas. A to bych dokonce mohl i přistát do ruky. Potom, když budu mít odvahu. Ale to je problém, protože jak fouká vítr, tak já nemůžu uvolnit tuhle páčku na řízení a s touhle páčkou zase potřebuji jít dolů, takže bohužel do ruky se přistávat nebude. Ale je to neuvěřitelný i v tom větru, jak dlouho už mi to letí. Neuvěřitelný. Škoda, že mě nejde ten přenos toho obrazu, ale možná to nějak ještě přiměju k poslušnosti. Možná, že bychom mohli teďka přistát. A ještě jednou se zkusit připojit, ale já se obávám, že se prostě nepřipojím, protože a už mě bliká i baterka, takže teďka už jsem přistál v pravou chvíli, protože a pořád můžu letět. Asi tam je ještě nějaká šťáva. Pořád můžu letět. Baterka už bliká, sice jakože je víc trahá, takže za chvilku to stejně přistane. Ale dneska jako kdyby to mělo v sobě jaderný reaktorek, protože prostě v tom větru není možné, abych takhle dlouho lítal. Prostě jako dneska jsem bojoval se spojením samotným, nechtělo se to spojit a potom teda to mělo problém s tím připojením na Wi-Fi, což se mně nepodařilo. S tím taky musíte počítat, že to není nárokovatelné. Pojď, už nemá sílu, vůbec nemá sílu. Teď ji nabral. Na co to ještě letí, to není možný. Už je to hotový. Ono to chce ještě letět. To není možný. Ne. Nebudu to trápit, ta baterka už má dost. Tak, takže prosím vás, děkuju vám za trpělivost při dnešním testu. Bylo to náročný, bylo to dlouhý, ale jak vidíte, tak jako i v takovémhle větříku do těch 15 km v nárazu u země se dá letět. To se vás zapomeňte na to, že byste letěli třeba do 50 metrové výšky, kde to ještě uvidíte a tam dělali jako fotky. V bezvětří možná, ale pokud se vám to nespojí s Wi-Fi, tak neuděláte žádnou fotku. No, já teď půjdu domů a pokusím se tomu ještě nějak domluvit, abych zase to spojení opětově navázal, protože pak vám neukážu už foto a video, což by byla velká škoda, ale každopádně máme před sebou ještě test spojení, což už mám v hlavě, jak to udělám s kolegou a v akci bude i Mini 3 Pro, no a pak se ještě uvidí, ale hlavně pořád to letí, pořád neodešel ani jeden stejnosměrný motor. Což považuji za velký úspěch. Děkuji vám za pozornost, za vaše lajky a vaše případné odběry. Mějte se pěkně.